Takže asi máme za sebou poslední zápas. Možná ta, respektive teda porážka 2-0, mrzí to hodně na ten závěr sezony? Samozřejmě to mrzí, protože jsme chtěli sezonu zakončit bodovým ziskem v domácím prostředí, ať už před svýma fanouškama a samozřejmě i kvůli nám, protože jsme sahali po slušným umístění, ale samozřejmě je potřeba hodnotit pozitivně tu sezonu a sáhli jsme 10. místa. Slušně jsme postupovali v poháru a je potřeba to hodnotit kladně. No. Ještě k tomu dnešnímu zápasu, dneska to vypadalo, že by se ten gol nedali, ani kdyby se hrálo 2-3 hodiny. Je to velká škoda, no. Bavili jsme se o tom, už i kluci za Blincovi říkali, že to není možné, co jsme všechno neproměnili. No, je to velká škoda, vytvořili jsme si spoustu šancí a šli jsme za tím golem a branku jsme bohužel nestřelili. Už si říkal, to 10. místo, teda nakonec spokojenost, kdyby vám to někdo řekl před začátkem sezóny premiérové, prvoligové, tak asi byste to brali. Tak samozřejmě v konci asi jo, ale samozřejmě cíl byl jasný, to byla záchrana, ale byly na dosah lepší umístění a je jenom škoda, že se to nedotáhlo, no. Což mrzí samozřejmě, ale jak říkám, je potřeba to hodnotit pozitivně tu sezónu. Hey, hey, Karvina, směr...